Na podzimní pražskou výstavu Národní galerie s názvem Karel Škréta 1610 až 1674 doba a dílo zapůjčuje římskokatolická církev tři malířovy obrazy z jeho litoměřické série. S výstavou souvisí i nová zjištění ke Škrétovým litoměřickým plátnům, především k hlavnímu oltářnímu obrazu Kamenování svatého Štěpána, který opustil katedrálu loni na podzim, aby se společně s dalšími dvěma obrazy z bočních oltářů svatých apoštolů Petra a Pavla a svatého Václava podrobil restaurování. To má plátna připravit právě na zatím nejrozsáhlejší výstavu, kterou chystá Národní galerie ke 400. výročí umělcova narození. Škrétova litoměřická plátna jsou nesmírně zajímavým dokladem Škrétovy tvorby vlastně z pozdního období, z posledního období jeho života, které jinak vyznačuje především monumentální soubor obrazů z pražského kostela svatého Mikuláše, takzvaný pašijový cyklus. Litoměřická plátna byla v tomto kontextu spíše podceňována, což ovšem bylo dáno především jejich špatným technickým stavem. Chtěli jsme prostřednictvím technologického průzkumu zjistit, zda je toto podceňování litoměřických pláten oprávněné. Ukazuje se, že nebylo. Ukazuje se, že alespoň v některých případech jde o plnohodnotná, velmi zajímavá a velmi kvalitní díla, na kterých je převaha autorství Karla Škréty. Výstava jež má ukázat, jak dílo Karla Škréty, otce a jeho syna, tak dobový kontext bude probíhat na dvou místech, ve Valštejnské jízdárně na Malé Straně a jízdárně Pražského hradu. Od listopadu letošního roku do dubna roku 2011. Hlavní oltářní obraz litoměřické katedrály se jako největší a nejdůležitější plátno stane během výstavy dominantou jízdárny Pražského hradu. Pro historiky i restaurátory bylo při odborné analýze díla velmi příjemné zjištění, že za původní domněnkou menší umělecké kvality obrazu nestojí tvůrce originálu, ale zásahy způsobené v nadcházejících epochách. Před restaurováním jsme všichni tak trochu pochybovali o autorství, ale pak jsme zjistili, že obraz byl několikrát opravován a hrubě přemalováván, takže se změnila úplně barevnost v horní části obrazu, kde je obloha, a ve spodně nebo na všech figurách byly zásahy v podstatě, který ten obraz tak trochu stylizovali do 19. století. Podle slov domského faráře Jiřího Hladíka může vést pražská výstava o Karlu Škrétovi ke zviditelnění celé litoměřické katedrály svatého Štěpána, která by si stejně jako obrazy zasloužila celkovou rekonstrukci.